Vítám vás, milí posluchači. Je středa 15.6.2022 a já vám dnes povím pár informací z Itálie. Musím říct, že to zrovna pěkné informace nebudou. Samozřejmě se jedná o nařízení, co se týče roušek a o laxnosti Italů, co se týče referenda a další absurdity. Posléze si poslechnete několik převzatých pořadů. Nejdříve bude mluvit pan poslanec Bašta a pak Tomio Okamura. Bude se to týkat dnešního jednání ve sněmovně. Přeji pěkný poslech. No a jak je to s koncem covidových nařízení v Itálii? Ty nařízení tady budou nekonečné. Mnozí mi zde v Itálii říkali, že jsem příliš skeptická. Nyní již mlčí. V předešlém rozhodnutí ministerské rady v Itálii, Consiglio dei Ministri, jak jsem již několikrát informovala, bylo rozhodnuto, že dnes, 15. června 2022, bude končit povinnost nosit roušky tam, kde ta povinnost ještě byla. Veřejná doprava, kina, divadla, prostě kulturní a sportovní akce v uzavřených prostorách. To, že by to najednou zrušili i v nemocnicích, u lékaře a v pečovatelských domech, to mě ani nenapadlo. Tak dobře ty italské zaprodance znám, nebo spíše jejich metody, a vysoké procento na jejich lopatu jdoucích italských občanů. Byla jsem skeptická i u nařízení týkajících se veřejné dopravy v Itálii. A bohužel jsem se nemýlila. Těch ukazatelů bylo přes příliš. Neurčité odpovědi a volání po zodpovědnosti při rozhovorech v médiích. Televirologové a hlavně italský ministr nemocnictví Speranza a jeho posluhovači z řad pseudoodborníků. Vše ukazovalo na to, že v Itálii se nebudou chtít vzdát tak lehce nabité kontrolní moci nad lidmi. Potom, co jsem přijela z České republiky, jsem se o tom opět bohužel přesvědčila na vlastní oči a uši. Během tohoto posledního týdne v Itálii opravdu jsem nechtěla věřit tomu, co vidím. Zástupy lidu v náhubcích na otevřeném prostranství při teplotách 30 stupňů. Jedinci, kteří dokonce vrávorali, jelikož nemohli popadnout dechu v těch vedrech. Lidi, kteří seděli v parku na lavičce v FPP2 a tak dále a tak dále. Já osobně to konec konců nikomu neberu, když je někdo přesvědčený, že mu to pomůže, ať sám sebe mučí, ale neakceptuji, aby se díky zhypnotizované mase tato nařízení stala impozicí neboli povinností pro všechny a už vůbec ne pro děti. Včera 14.6.2022 jsem jela do blízkých Benátek, abych načerpala sil a dopřála si zdravotní procházky mořské vodě a písku. Musela jsem tedy přetrpět 50 minut orouškovaným vlakem. Každou chvilku probíhalo hlášení o tom, že pasažeři musí mít zakrytý nos a ústa typem FPP2. Zde je nutno říci, že se již objevili italští hrdinové, kteří použili pouze chirurgické roušky. Vlak vedoucí tento detail většinou neřeší, ale jestliže někdo nemá nic,
tak si musí nasadit nebo je vyloučen z přepravy. Na zpáteční cestě měl vlak vedoucí nasazenou FPP2 a navrch ještě navíc nanoroušku. Prošla jsem pěšky celé Benátky od vlakového nádraží až na Santa Elena, kde jsem pak nastoupila na parník na Lido. Tam se po pevnině nedostanete. Kličkovala jsem uličkama celkem asi 5 kilometrů, protože jsem chtěla využít tohoto výletu i z kulturního hlediska a tak jsem zhlédla také 3 volně přístupné výstavy. Během cesty jsem také potkávala rouškoláskaře, ale bylo jich vidět méně, protože v Benátkách je nejvyšší koncentrace turistů ze všech koutů světa a je fakt, že jsem zaslechla mnoho různých názorů na povinnost roušek například u vstupu na věž na náměstí San Marco nebo na stanovišti u parníků. Dá se říci, že svět se Italům směje a s údivem turisté kroutí hlavou a ptají se, kam se poděl ten pověstný italský temperament. Povinnost roušek na otevřeném parníku v tom vedru, kde je to i v kabině, jak na výdrholci, byl ovšem vrchol šílenství. Takže jak pak nám zde v Itálii dnes, 15. června 2022, rozhodla Rada ministrů v novém ministerském nařízení? Například novinářka Lorenza Formicola to ve svém článku definuje takto, cituji. Roušky v uzavřených prostorách, dnes nový zlom. Ve skutečnosti měla dnes 15. června 2022 vypršet platnost nařízení ministerstva zdravotnictví, které vyžadovalo používání roušek v dopravních prostředcích, v pečovatelských domech a nemocnicích, a to i přes konec nouzového stavu týkající se covidu. Jak to bude od zítřka? Budou roušky skutečně zrušeny? Zbožná iluze! Roušky zůstávají do 30. září! Je zvláštní, že roušky nyní zmizely ze všech míst, která navštěvují mladí lidé, stadiony, diskotéky, kluby, sportovní aktivity, přeplněná shromáždění všeho druhu, jak venku, tak uvnitř. Ale poté, co zůstali ve škole až do konce školního roku, jsou doporučeny ke zkouškám, nyní odolávají ve vlacích a možná i v letadlech. Ale jsme v Itálii a italská vláda, jediná v Evropě a ve světě, nadále s provinilým megafonem médií denně poskytuje zbytečná data o případech COVID. To vše je součástí vyprávění, které má vzdělávat. V Itálii při 30 stupních lidé nemohou snít o moři nebo zemi, která se znovu vzchopí, ale musí se i nadále mluvit o viru, který už měsíce neděsí a který nyní pronásleduje jen ty nejvystrašenější lidi. Kromě každodenního bulletinu je tu rouška, symbol par excellence Draghiho vlády a této Itálie. Pokud se někdo stále ptá, proč, italský ministr školství Bianchi vysvětlil jakoukoliv pochybnost. V tom všem je výchovná hodnota. Učili jsme naše děti, aby si všímali a respektovali ostatní. Nemůžete předat zprávu, že sejmutí roušky je aktem osvobození. Je to akt odpovědnosti. Tady jde o paternalismus státu. Roušky musí zůstat přilepené
a především na ústech mladých a těch nejmladších. Ne kvůli skutečnému a konkrétnímu zdravotnímu riziku, ale kvůli nastolení stavu, který se stal etickým, který musí diktovat pravidla správného života. A co záleží na realitě, vědě a faktech? Ve skutečnosti se v této podivné zemi jménem Itálie prostě nemůžeme osvobodit od regulačního šílenství ohledně antikovidových roušek. V této souvislosti, v níž se zdá objektivně nemožné najít logiku, jistě nepřekvapí, že ministr Roberto Speranza v čele ministerstva a politické strany, která má konsenzus pod 2%, že se tedy Roberto Speranza rozhodl společně s CDM, tedy s ministerskou radou, rozšířit povinnost nošení roušek až do konce září. První řeči o tom prosákly včera, to jsem také říkala ve videu na Parníku v Benátkách, což jsem dávala na Facebook. Nicméně dnes to bylo potvrzeno podle toho, co uniká ze zdrojů rady ministrů, píše Lorenza Formicola. Osobní ochranné prostředky zůstávají povinné ve veřejné dopravě do 30. září, stejně jako v nemocnicích a v pečovatelských domech. Zatím, co se týče letadel, tam by mělo momentálně probíhat hodnocení, protože je nutné ověřit kompatibilitu s pravidly platnými v jiných zemích. Takže to se opravdu nedá ani komentovat. Máme tu teď závislou Itálii po 2 letech lockdownu se školníma židlema na kolečkách, vyhozených samozřejmě, po domácí výuce, vyloučení z práce, ostrakizace neočkovaných studentů, posíleném Green Passu, který jste mohli dostat pouze jako očkovaní. Ta Itálie, co teď přijímá směrnice o rouškách, a Itálie, co už ani neprotestuje. Na druhou stranu, co lze čekat od země, ve které škola ztratila funkci centra vzdělávání, aby se stala služebnicí iracionální moci. Mimo jiné s hrdostí. Iracionální maskovací režim dominoval především ve školním světě, protože škola vytváří občany, lékaře, novináře, politiky, dělníky a filozofy zítřka. A vytvoří je o to více podřízenější moci. Čím poslušněji si nechali dát roubík, aniž by jim bylo vyhrožováno. Pak je tu zbytek společnosti, kde instinktivní reakce odmítnutí směrem k návratu, k normálnosti, čistému a prostému životu nám nemilosrdně staví před oči mnohem hlubší a historicky ustálený aspekt italské společnosti. Tato rozšířená a přetrvávající pandemická psychóza vynesla na světlo téměř absolutní nárok na ochranu. Rouška je symbolem Itálie, která požádala instituce o jakousi pojistku proti jakékoliv změně a nejistotě v životě a dožadovala se jí rozšířit na právo neonemocnět. V tomto kontextu, v němž se zdá objektivně nemožné najít logiku, koho může překvapit, když ministr Speranza, člen strany, která má pod 2%,
bojuje za prodloužení nařízení roušky až do konce září. Někdo to bude asi nazývat hříčkou osudu, protože pan ministr nemocnictví Speranza byl dnes testován jako COVID pozitivní, přesně v den prodloužení nařízení. Realita již popřela Draghiho výnosy ohledně zeleného průkazu a tedy i ohledně vakcíny, díky kterým dle něho měli mít lidi jistotu, že budou mezi nenakažlivými lidmi. A skutečnost, že se s rouškou vyhnete nákaze, je dalším podvodem. A případ Speranza to jen potvrzuje. Abychom to okomentovali, vypůjčme si slova Zangrilla, hlavního lékaře v nemocnici San Raffaele v Miláně. Cituji. Posílám přání, samozřejmě brzkého uzdravení, ministrovi zdravotnictví Robertovi Speranza s vědomím, že pro mladého a silného muže to naštěstí není problém. Poté je dobrá příležitost zopakovat, že jsme před nesporným důkazem naprosté zbytečnosti roušky. Vím, že tím vyvolám reakci rigidní protekcionistické virologické ortodoxie a ponesu důsledky. Ale jak už to bývá, medicínu tvoří kompetence, znalost reality a zdravý rozum. Pak je tu samozřejmě super poradce Walter Ricciardi, super poradce ministra nemocnictví, který v den prodloužení dává světu další ze svých proroctví. Říjen bude dokonalá bouře s hypotézou 100 000 případů denně a ostře stoupající křivkou. Naše doporučení je ponechat roušku v uzavřených a přeplněných místech a povinně ji dodržovat v místní dopravě, ve vlaku a v letadle. Roušku, která však Speranzu před nákazou neochránila. Tak jako žádného Itala. Takže co na to říct? Udělejte si sami své závěry. Říkám vám tyto informace hlavně z toho důvodu, abyste věděli, kam to vede, kam vede takovéto mně se to netýká, nebo taková ta poslušnost právě bez toho zdravého rozumu. Ano, takže zkusme si opravdu někdy vzít také příklad z toho, co se děje jinde, co se děje v cizině. A zkusme to nedopustit. No a další věc, která mě velice zklamala, opravdu jsem to nečekala. Víte, taková ta možnost volit, možnost rozhodnout nebo pokusit se něco změnit, toho se nesmíme v žádném případě vzdávat. Byla jsem velice zklamaná, protože Italové se rozhodli nejít k volbám, co se týče referenda, nevolit změnu, reformu justice, zůstali doma a nebo uvěřili těm mylným informacím, které v malém čase, v malém televizním čase, protože to bylo udělané jako státní cenzura v Itálii, byl vyloženě dán pouze malý čas 0,3% na osvětu, co se týče referenda, takže samozřejmě se muselo informovat na sociálních sítích a na petičních stánkách, tak lidé uvěřili často právě tomu, co vykládal Enrico Letta, PD, Demokratická strana, levicová
proimigrantská strana a jeho přisluhovači, tak ten říkal, volte ne, to jsou věci, které by měla rozhodnout vláda a ne lidi a tak dále a tak dále. Takže oni vám berou vaše práva, berou vám nástroje demokracie, takové ty zbytky, které zůstaly, a lidé hypnotizovaní, manipulovaní, nechuť k tomu, aby nějakým způsobem se angažovali, nedosáhlo se, ani daleka se nedosáhlo kvórum v tomto referendu, takže cítím takové to zklamání hodně velké, hlavně když jsem slyšela lidi, jak mezi sebou mluví, tu jejich apatičnost, tu jejich nechuť. Chápu, že lidi jsou zklamáni, jsou pod nějakým tlakem a jsme vlastně v takovém tom těžkém období, kdy práva bývají salámovou metodou odstraňovány. A právě proto si myslím, že nesmíme odevzdat veškeré rozhodování právě jim, těm, kteří se nás snaží o ty práva připravit. Nečekala jsem, že v Itálii to dopadne takto, jak to dopadlo. Opravdu jsem velice zklamaná. Žádná argumentace, jen se prostě všichni teď vymlouvají na to, že v té televizi to nebylo vidět, ale i když je to pravda, tak ty informace samozřejmě byly všude dohledatelné. Všichni jsme dneska na sociálních sítích, tam to bylo neustále rozesíláno, poukazováno na to. Samozřejmě někomu to může ujít, ale je to opravdu těžký tomu věřit. Podle toho, co si lidi říkali, tak že to je stejně k ničemu a tak dále, tak ta odevzdanost, ta je na tom úplně to nejhorší. Takovej ten alibismus, protože někdo samozřejmě při pěkném počasí chce jet k moři, chce jet někam na výlet, ano, samozřejmě, proč ne, ale samozřejmě se dá také právě jít hned brzo ráno a potom můžou lidi odjet, když budou chtít. Takže to je tak vždycky, proto taky Lega to referendum chtěla udělat mnohem dříve, protože s tím pěkným počasím to vždycky bývá problematičtější, že jo. Nicméně je to, bych řekla, opravdu velká ostuda. Vidím tady takovou tu opravdu apatičnost strašnou. Lidi si stěžují, že se nic nemění, že nic prostě, že všechno špatně a tak dále, a pak když můžou prostě proto něco třeba udělat nebo se pokusit udělat, tak nakonec jsou líní zvednout ty zadky. Takže to mě opravdu dost jakoby zklamalo. No ale nicméně na to, aby se zorganizoval v Miláně, kde je levicové vedení města, festival menstruačního cyklu, absolutní novinka ve světě, tak to je opravdu velice potřebný. To je prostě šílenství. Opravdu je to úplně neskutečný, to bych řekla určitě něco o tom více, o těchto absurditách italských v pátek, jako očekává se drtivá účast, píšou bytosti kdysi definovaných jako muži, dnes nebinární, jedinci, smutní a osamělí na palubě hysterických vousů, elektrických skútrů, odvládaných viktimistickými pažemi, kalhoty důsledně odkryté. Takže takhle se k tomu vyjádřil Max del Papa, jeden velice nadějný a dobrý novinář. Migrantismus bez omezení, genderismus bez vlastenectví, sociální centra, menstruační cykly. Takže v Miláně se dostáváme od cyklostezek k cyklu. Takže jak vidíte, je tady snaha o veškeré možné rozptýlení
nějakým způsobem odvádět pozornost a snažit se podstrkovat všechno nenormální. Takže, jak už jsem předtím říkala, co se týče referenda, tak proimigrantská levicová strana PD hlásala, aby se volilo ne v tom referendu. No ale byli tady mnozí, kteří naopak říkali lidem, aby vůbec nechodili k tomu referendu, že to bude úplně nejlepší. No a mezi nima samozřejmě i někteří advokáti, takže lidé vůbec nechápou, že vleklé soudní spory jsou velké peníze právě pro ty advokáty, takže samozřejmě je tady jiný cíl. Takže to by pro dnešek, co se týče Itálie, bylo vše. Zdravím vás všechny z Absurdistánu. Dnes jste mohli vidět například na Facebooku Tomia Okamury SPD video s popisem. Sněmovna těsně po skončení projevu ukrajinského prezidenta Zelenského. Všichni ostatní poslanci kromě SPD tleskali ve stoje válce. Potvrdilo se, že jediné SPD je proti válce a prosazujeme mírová jednání. Důvody následně vysvětlil v ČT24 poslanec SPD Jaroslav Bašta a tento převzatý pořad vám nyní pustím. Tak ten důvod byl docela jasný, neslyšeli jsme nic o mírových jednáních, o snaze ukončit ten konflikt. Na druhou stranu, vy máte pocit, že Rusko teď nějakým způsobem chce ukončit mírovou cestou ten konflikt, když má svá vojska na území cizího státu? Tak to je otázka, která se týká asi širšího přístupu, protože když se podíváte na německého kancléře Scholze, francouzského prezidenta Macrona a italského předsedu vlády Draghiho, tak ti všichni se snaží o to, aby se rozeběhly mírové rozhovory a vědí, že k těm rozhovorům jsou zapotřebí dva. V tomto případě ta neústupnost Ukrajiny aspoň z jejich pohledu je jednou z překážek toho, aby se ty rozhovory mohly začít. Na druhé straně samozřejmě oni apelují především na Ruskou federaci, na ruského prezidenta. Já se omlouvám, ale z čeho soudíte to, že Ukrajina nemá zájem o mírové řešení konfliktu? Ukrajina přeci vyzývá, Volodymyr Zelenský vyzývá k tomu, že on sám se chce setkat s Vladimirem Putinem. Ale na druhou stranu řekl, jako se nedomluvili na jakémkoliv programu toho setkání. Takže to je na jedné z obou stran, jsou to zatím deklamace na straně evropských lídrů. Je ta obava z toho, aby se ten konflikt nerozeběhl. A to je asi klíčová záležitost, která vede k tomu, proč ten apel na to zahájení těch mírových rozhovorů je tak silný. A to je také důvod, proč my se k tomu jako SPD připojujeme. Ruský vpád na Ukrajinu je podle ukrajinského prezidenta Zelenského jen prvním krokem. Máte reálnou obavu z toho, že vpád na Ukrajinu je jen prvním krokem? Myslím si, že pokud by následoval druhý ruský krok, tak v řádu spíše desítek let než současně. Protože se ukázalo, že ty problémy, které jsou s tou speciální operací na Ukrajině spojené, jsou takové, že by asi nehrozilo pokračování dalšího útoku. Speciální operací, já se omlouvám, vy už to nenazýváte válkou? Já mluvím o tom, jak to nazývá v tomto případě to Rusko.
Takže už jenom ten název svědčí o tom, že tam není snaha jít dál. A právě proto se ptám, proč zástupci SPD nepodpořili ani usnesení k další materiální pomoci, k politické podpoře. Jak se tedy jinak má, pane poslanče, Ukrajina bránit, když na jejím území jsou cizí vojska? Jako já se osobně podle toho, co si čtu, domnívám, že té materiální pomoci, která jde na Ukrajinu, je relativně dost. Dokonce vznikají obavy, že to jistým způsobem likviduje třeba zásoby zbraní nejenom v evropských zemích, ale dokonce i ve Spojených státech. Takže když se mluví jenom o dodávkách zbraní, tak se nikdy nebude mluvit o míru. Jak se má tedy bránit Ukrajina? No to kombinací té války a diplomatických jednání. Jiná možnost v tomto není, protože smyslem každé války není vítězství, smyslem války je mír. A to je věc, kterou znal už svatý Augustin, který to psal. Já pořád ale nechápu, proč tedy, když říkáte, že smyslem toho je to vyřešit vojensky a zároveň mírovým řešením, tak proč nepodporujete další dodávky zbraní na Ukrajinu? No, protože ty dodávky zbraní na Ukrajinu zabraňují tomu, aby se o tom míru jednalo. Protože se všichni soustředí jenom na ty dodávky. A také si všimněte, že prostě ti tři evropští státníci, kteří o tom mluví, tak mluví o těch mírových jednáních, o diplomatických jednáních, nikoliv o těch dodávkách. Další převzatý pořad je stále z facebookového profilu Tomio Okamura SPD a dozvíte se tam téma, jako že Fialová vláda vzala peníze nezaopatřeným dětem. Tohle je vládní pomoc občanům, ptá se Tomio Okamura. Takže nyní uslyšíte veškeré informace z jednání ve sněmovně a mluví Tomio Okamura. Dámy a pánové, takže právě skončené hlasování. Vládní poslanci hlasovali proti tomu, aby příspěvek 5000 na dítě dostali rodiče dětí do 26 let. Ti, kteří mají děti, které studují, včetně vysokoškoláků, anebo děti, které nemohou studovat ani pracovat z důvodu vážného zdravotního postižení. Hlasovala proti tomuto návrhu SPD. SPD chtělo, aby ten 5000 na dítě dostali všechny rodiče s dětmi do 26 let, rodiče studujících dětí, rodiče dětí, kteří jsou zdravotně postiženi, a vláda Petra Fialy připravila svým hlasováním děti a rodiče o tento příspěvek. Protože vy jste si prohlasovali návrh, že to budou mít jenom děti do 18 let. Takže to je tady potřeba si říci. My jsme navrhovali, aby to dostali všechny děti, ti, kteří ještě studují, anebo jsou zdravotně postižení do 26 let, vy jste je o to připravili. Takže to je dneska to hlasování. My jsme samozřejmě jako SPD podpořili těch 5000 na dítě, alespoň pro ty děti do 18 let, protože něco je lepší než nic, ale toto je potřeba pojmenovat to hlasování vládní koalice. Dále my jsme navrhovali jako SPD, aby to byly ty pozměňovací návrhy naší poslankyně Lucie Šafránkové, aby ten 5000 příspěvek nebyl podmíněn tou výší příjmu tou hranicí 1 000 000 korun. My jsme chtěli, protože to zdražování se týká všem rodinám v České republice se zdražuje. A my jsme chtěli, protože je to v podstatě jediná pomoc, kterou vláda za půl roku působení tady vůbec navrhla, a to ještě jenom jednorázová, dílčí, je to nedostatečný samozřejmě, není to ani plošný, takže my jsme to samozřejmě podpořili, ale ten váš návrh je nedostatečný, byl nekvalitně připraven, jak vidíme, je nesystémový, nespravedlivý a přišel pozdě. My jsme samozřejmě chtěli, aby na to měli nárok všechny rodiče dětí za těch podmínek, co jsem říkal,
a ono by to zlevnilo i tu administraci. A musí za každou cenu vládní poslankyně za mnou mluvit a rušit mě opravdu? Za každou cenu? Neumíte to vydržet? Tak, to je opravdu jako... Dobře, je to dáma, tak já nebudu nic říkat. Zajímavý chování. Tak, a já jsem, a ono by to snížilo i tu administrativní zátěž úřadů práce, protože takhle se zatíží velmi ty úřady práce. To znamená, toto jsem chtěl pojmenovat, tady jsem chtěl říci na rovinu, aby to slyšeli občané, že co byl návrh SPD, pro koho jsme to navrhovali my a čemu vláda tady zabránila, čemu zamezila. Vláda poškodila rodiče dětí od 18 do 26 let, kteří mají děti, kteří studují nebo mají zdravotně postižené nezaopatřené děti. Prostě všech nezaopatřených dětí se to týká. Bohužel to je vláda Petra Fialy. Takže takhle to bohužel dopadlo a SPD dál bude bojovat za všechny slušné občany a pro SPD je skutečně rodina na prvním místě. Další příspěvek na Facebooku Tomia Okamury se jedná o toto. Vládní poslanci hlasovali pro zákaz aut se spalovacími motory, čímž velmi poškodí české občany, jelikož většina občanů nebude mít peníze na drahé elektromobily. Chtěl jsem toto téma dnes projednat ve sněmovně, ale vládní koalice mi tento bod zamítla, píše Tomio Okamura. Takže zde si také poslechněte, co k tomu řekl. Mám druhý bod a druhý bod, což bych rád zařadil jako druhý bod na dnešní schůzi Poslanecké sněmovny, tak to je bod s názvem Zákaz aut na benzín a naftu drtivě poškodí hospodářství České republiky a naše občany. Takže já to zopakuju ještě, aby si to tady paní předsedající mohla poznamenat. Zákaz aut na benzín a naftu drtivě poškodí hospodářství České republiky a naše občany. No, tak to je teďka aktualita a opravdu je úplně šílený hlasování vládních europoslanců. Protože vládní europoslanci doslova poškodili miliony českých občanů tím hlasováním v Evropském parlamentu. Protože kvůli Evropské unii pro mnoho občanů se stane automobil v České republice nedostupným zbožím. Evropský parlament za souhlasu vládních europoslanců schválil jeden z hlavních bodů takzvané zelené dohody Green Dealu a to je zákaz prodeje osobních aut a lehkých užitkových vozů se spalovacími motory od roku 2035. Znamená to faktickou povinnost výrobců aut se spalovacími motory po tomto datu vyrábět pouze elektromobily. Velmi drahá, nepraktická a ve srovnání se současnými auty i nebezpečná elektroauta si ovšem budou moci dovolit pouze ti nejbohatší. Navíc k tomu absolutně není připravena infrastruktura, třeba na sídlištích anebo dálnicích. Pro mnoho občanů se stane automobil nedostupným zbožím se všemi myslitelnými negativními důsledky, protože elektromobily budou podle odhadu odborníků 2 až 3x dražší než stávající automobily se spalovacími motory. A jak to tedy bude podle vládní koalice, která tímto způsobem vládní europoslanci poškodili miliony občanů České republiky, tak jak to budou dělat tátové od rodin na venkově, když potřebují jet do práce? Ráno potřebují do práce třeba 10 kilometrů, potřebují do blízkého města nebo o pár vesnic vedle. Čím budou jezdit do té práce? V noci na venkově, na vesnici? Se něco stane jejich babičce, dědečkovi nebo něco, potřebují urgentně na pohotovost. To má jet na kole? To je přeci úplně neuvěřitelná šílená politika vládní koalice Petra Fialy. Toto opatření bude mít drtivě negativní dopad na hospodářství České republiky, které je založeno na automobilovém průmyslu a tudíž i na míru nezaměstnanosti a životní úroveň českých občanů. Proto to vůči České republice a našim občanům likvidační opatření v Evropském parlamentu hlasovali i poslanci českých vládních stran, Pirátů a TOP 09. Takže jak z koalice Spolu, tak z koalice Pirstan. Takže v podstatě z obou dvou těch
vládních bloků z té pětikoalice. A premiér Petr Fiala jako obvykle mlčí a strká hlavu do písku, místo aby se k tomu vyjádřil, protože mlčení je souhlas, takže s tím souhlasí samozřejmě vláda. No to je jasný, jinak by přeci řekli, okamžitě řekli, že nesouhlasí s hlasováním TOP 09 a Pirátů. Ale všichni mlčí, protože souhlasí. Ano, Piráti a TOP 09, strany vládní koalice, poškodili miliony českých občanů tím, že nebudou mít na auta. Je to tak. Ale já tady mám návrh, co s tím. Poslední možností, jak toto opatření zvrátit, bude totiž hlasování v Radě ministrů životního prostředí Evropské unie. Což je sice nedostatečné, protože opatření životnímu prostředí nepomůže, ale ohrozí hospodářství a sociální stabilitu. Ale proto by, podle mě, protože je tam ještě to jedno hlasování, tak by o něm měli jednat za A, podle mě i ministři těchto rezortů, což by vláda měla prosadit, měla by to prosazovat, no a hlavně by ministr životního prostředí měl hlasovat proti a přesvědčovat ostatní v Evropské unii. Když říkáte, že má Česká republika, bude mít nějaký vliv v rámci předsednictví Radě Evropské unie, teďka bude od příštího měsíce. Já říkám, že žádný vliv Česká republika na nic mít nebude. Tak se ukažte, tak se ukažte. Hnutí SPD vyzývá českou vládu, aby její zástupce hlasoval proti tomuto návrhu a aby se v rámci českého předsednictví Rady Evropské unie pokusila přijetí tohoto návrhu zcela zablokovat. Tak ukažte, ukažte, co umíte. Zablokujte to. Na tomto příkladu je naprosto jasně vidět, že závazky vyplývající z členství v Evropské unii České republice a našim občanům evidentně škodí. A vláda Petra Fialy tomu pouze servilně přikivuje. Protože to není česká vláda. Občané vám už spoustu občanů, a to nejsou jednotlivci, obrovské množství občanů vám přezdívá, že jste ukrajinská vláda a premiér Petr Fiala je ukrajinský premiér. A já s tím musím souhlasit. Je to tak? Je to tak. Protože na české občany nemáte energii, nezbývá vám energie na české občany a pomáháte Ukrajincům, na český občany kašlete. A když už nějaký čas bývá, tak tady ministr práce sociální věcí Jurečka ztrácí čas tím, že připravuje přejmenování ministerstva. To je neuvěřitelný výsměch všem občanům České republiky. Takže já navrhuji tyto dva body a prosím poslaneckou sněmovnu o schválení. Je to na poslancích vládní koalice, ti tady mají většinu, protože a teď se to v tom hlasování ukáže. Jestli teda chcete řešit zdražování nebo ne, tak už je pozdě, vy už to neřešíte, už půl roku je pryč a už vám ujel vlak. Už vám ujel vlak a my na téma tady upozorňujeme už od zimy. Jenom bych ještě zdůraznil, že už máte většinu v této poslanecké sněmovně 3/4 roku. Skoro rok je po volbách, kdy tady máte většinu. A nenavrhli jste ani jeden zákon i ve srovnání s ostatními zeměmi i v rámci středoevropského regionu, který byl plošně a zásadně pomohl českým občanům se zdražováním. To je prostě fakt a všichni občané to cítí na svých peněženkách. Bohužel ta situace bude už jenom horší, protože prostě všechna ta opatření jste měli navrhnout zimně, na jaře, SPD tady představovalo konkrétní návrhy a vy jste arrogantně ty návrhy odmítali a teď už vám to proplouvá mezi prstama. Premiér Petr Fiala jezdí po zahraničí, místo aby se věnoval České republice, no minulý týden byl 3x na zahraniční cestě, ale návrhy, systémové návrhy na zdražování na stole, proti zdražování, na řešení zdražování na stole nejsou. A s těmi automobily, s tím zákazem spalovacích motorů, já vás upozorňuji, že to je obrovský problém, protože český průmysl je závislý na automobilovém průmyslu, pracuje v tom obrovské množství českých občanů a generuje to i velké příjmy pro Českou republiku. Takže není jenom o zaměstnanosti, to taky, to je velmi důležité, že lidi budou přicházet do práce. Já nevím, jako europoslanci, vládní poslanci hlasují za zákaz spalovacích motorů, takže budou jenom 2x, 3x dražší třeba elektromobily, na které řada občanů vůbec nebude mít peníze. A máte vůbec domyšleno, co to udělá se zaměstnaností v České republice? Co to udělá s příjmy pro Českou republiku?
Co to udělá životní úrovni České republice? Já myslím, že jak vás tak znám, ty poslance vládní koalice, tak oni hlasují jenom od boku, nemají to promyšlený, koncepce, strategie chybí, nebo hlasují podle diktátu, co vám navrhujou ze zhora, což jsme viděli u volby Rady České televize, když jste si ofocovali volební lístky, nebo jste si je vzájemně ukazovali, a na to téma se ještě dostaneme zítra samozřejmě, to bude zítřejší téma ještě, a museli jste, zavádíte si tady mezi sebou severokorejský model, jo, to znamená, tajné volby jste udělali veřejnou, naštěstí jenom sami pro sebe zatím, ale to je vaše pojetí demokracie. Děkuju za pozornost.